A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Vendou je komboj. Pamatujete, když jsme hráli takový ty divný obíčka, myslím, že k Vendovi, že jsme tam měli dlouhou ruku, dlouhou nohu a museli jsme si nějak prostě poradit, tak tady máme dlouhý nos. Ano, jinak Maki, dej si tohle customize a dej si na sebe něco, ať tě poznám, protože všichni jsou úplně stejný. Já mám na sebe klobouk, jo. Ty si na sebe dej něco jiného. Já budu mít bořinku. Dobře, Maki má bořinku, tak jdem na to! No. Ježišma, tohle to bude kravina. Jo, rozhodně to bude kravina, ale já si myslím, že pak přijdu úplně na nějakou stage, kde se zaseknu, že jo? A nepůjde mi to. Ale jako to bude hrozně vtipná kravina. Rozhodně ano. Rozhodně ano. Budete to mít prostě. Rozhodně v popisku videjka. A pokud byste chtěli i nějakou další takovouhle kravinku, tak hoďte like a něco najdeme. Protože myslím si, že toho je spoustu, co jsme ještě nehráli. Určitě. Prostě obíčko, ale máš dlouhej nos. Asi jsme lhali. Pravda, my jsme takový Pinokio. Zkusíme už... teďko využívat nos. Já jsem tady taky chtěl zkusit. Ty vokový, ten frňák by vás bolel, kdybyste se takhle za něco zavěšili. No to teda, jinak já jsem si teda kvůli tomu zapnul teda ten shift lock, protože mu to tady nějaký doporučujou. Jo, já aha, pozor. To bez toho, ano. Na začátku to bylo jednoduchý, teď ano. Máme už easy mod, jo, takže... Furt si myslím si, že nebudeme ten nos využívat, stále to prostě nějak projdeš. No ale jako jo, a já už ho využívám. Pokud neumíš skákat, tak ho budeš muset využít. Jako to je taky pravda. A tady už musí, oh, je, ty pokl. Tak to jdem tady na stranu, tady už je to hodně daleko. Tak dobrý, už frňák taky využívám. Tady dokonce, počkat to, jak mám obskočit, nebo jo, to prostě obskoč. No a jakoby musíš se otáčet s tím nosem, no. Ty pokl, tak to je dost No tak to je kravina. Počkej, tak takhle? Hop, s nosem? Jaha, počkej. Ale můžeš se to aspoň dotknout. Jo. Zatím. Ale už ti jako ten nos překáží, jo. To jako mám skákat po zadu, to neumím. No tak to je kravina. Ne, no tak tohle má být easy, prosím. Dobrý, jsem tam. Já musím teďka prostě tou druhou stranu, vy nemůžete se otočit, že jo, jak je to... Když seš ve prostřed, tak se dá otáčet, hele, koukej, no má takhle tím... Aha, teď to nejde, mě to totiž šlo? No, nejde to. Ne, jo, teď to jde, ne, WTF? Já to prostě obskakuju a prostě vždycky kam mám nos, tak prostě tam jdu, jakože kdyby to byla šipka. No jasně. Já jsem si teda zapnul ten shift lock a s tím shift lockem je to úplně pohodička. Ne, nezapínej si ho. Tak co? Tak není to nikde zakázaný, tak co? No dobrá, já to budu mít ho těžší, ale protože chci. Dobře. Nebo takhle, se shift lockem nebudem skákat. Tady už jsou nějaký lasery. Já tady proskáču tenhle ten malý labirint. Jsem dobrý. Dobře. Já už jsem tady na ano. Medium. Ty jo. Medium, jo vidím, tady jak doskáčeme ty lasery, tak už tam medium je žlutý. A někdo umřel. Já to nebyl. Dobrý, jdem dál. Dobrý, tohle je pohoda, to přeskáčeme. Dobrý, tady tohle to taky pohoda. Ty lasery pohoda. Asi prostě, nevím jestli se s tím můžete dotknout. Ty bogo, tady je to nějaký tlustý. Jo, teď už to je trošku jaký nepříjemný. Dobrý. S frňákem jsem to zdála. Tak dobrý. Pokračujem dál, ale ne. Dobrý, ty bogo, jako teďka už je to náročný, jak to je za prvý užší než předtím a navíc jsou to tlustý zdi. Dobrý, Si vemte, že pak máte úplně ultra třeba tlustý zdi. Ty bogo, to už musí být extrémně těžký. No pak musíš fakt používat ten frňák, aby si právě už jako jenom... Ten nos tam strčila podle mě, ne? No rozhodně. Tady musíme si vybrat správnou cestu, ale vlastně ona, ta žlutá je jiná. Ale tady už musíme využít i frňáček. Dobrý. Fuh. Zase těžký to nebylo. Naštěstí jako máme prostě takovou tu záchranu. Ten nos, přesně tak. Ježišmá, tak teď je to kravina, jak to máš tenoučký všechno a ty prostě jenom s tím nosem jdeš. Přesně, za prvý tam nevidíte pod ten nos a za druhý, jak tam prostě jsou ty lidi, tak tam taky nevidíte. Jo, hele, máme to tady, už Maki,
je před náma hard. Oh, tak tohle bylo v celku jako krátký. To teda. Jako velice krátký. Doufám, že seš ready na to. No to nevím, trošku jsou mi nesympatický ty lidi, jak se tam spou, ale chápu, že prostě teďka to hraje hodně lidí, ale... Dobrý, první máme, co teďka? Ono je fajn, že ty lidi můžeš procházet, že ti nepřekážej. Jo, to jo. Ježiš, dobrý, jo, teďka musíš jenom používat frňáček. Aha, tak to je zajímavý, to je novinka, jakoby. Tak to já se takhle popošoupnu vždycky, ať tam jako do prčic doskočím, že jo. Ježiš, má teďko ten frňák, tak ty s ním i jezdíš. Jezdíš? Okej. Okay. Jo, ten blok ho máš, dáma jede. A jo, dívím se, že tam není nějaký bug, že vás to jako zasekne tam někde, jako víte co, taky ten zásek. Dobrý, já ho musím teďka prostě počkat, než to sem dojede. A pak na to naskočím svým kouzelným frňákem v podstatě. Bože, mě by hrozně zajímalo, kdo tady má jaký skin. Jo, třeba jestli to, Iris má právě ty vlasy, nebo... Možná, hele, jako typla bych, že možná ano. Já taky bych to právě tipnul, no, ale nevím. Ježiš, ty obskoky, co to je za blbost zase. Dobrý, ty mogu tak tohle... Počkej, tam jako musím už bejš? Jo, já jsem to obskočil taky blbě. Kdo to měl tušit? Asi tak. Tak, mám to? Tady je to znova, jo, takže tady je to pozor. Fakt vysoký, dobrý, je, a hodně úzký. Tak, tudy. Tak, a čekám. Hezky čekáš, tady, dobře. Potom. Tak, hodně štěstí. Ty vlka jsem vždycky úplně prostě jako tu... na krajíčku vždycky. Já vždycky jenom vidím tu buřinku, jak tam skáče. Nedivím se. Tak jde to. Aspoň, že máme tak dlouhej ten nos. Je, já to přeskočila. No, ty jsi udělala úplně stejnou chybu jako já? Je to možný. Já nevím. Tak, tudy a jsme tu. Jo, pozor, tady už máš i lasery, takže si musíš dávat fakt jako pozor. Pozor na frňák, kam ho strkáte. To je fakt divný. Ale je to pravda. To bohužel. Tak, tudy. To bylo, takový kousík. Ježiš, to je tak tenký, to si jak srandu, jaký lepidí kostičky, co to je? Dobrý, ale jsem tam. O, pozor, teď už to prý bude náročné. Náročné? Teď už to jako náročné nebylo, nebo co? Aha, máme červenou, že bychom to zvládli sem doskákat úplně až do konce, to by bylo mega cool, tyjo, řekneme si. No, ne, rozhodně jsme, nejsme ani v polovině. Protože, no právě, nejsme ani v polovině, a prý se připojil i radikál a prej. Dobře, jenom napsal. Já mám chat vyplay, ty vogo, jak je to tady tenký, ty vogo, jak máte vidět, kam přímo máte skákat? No, jenom rovně. No to jo, ale aby si byl na správně jako blízko, nebo daleko, nebo... Jo takhle, já jsem prostě teda jenom šel jenom rovně, no. Já jsem to teď třeba přeskočila, jo? Můj frňák se nezachytil a navíc skákat rovně mi moc nejde. No bože, jsem tady, Paráda, dobrý. Tak jdem dál. Tak a teďko zase musíme skákat přes tyhle tyč... Co to? To jsou lasery, toho se nesmíš dotknout. A ty kostky, toho můžu, taky nemůžu. To jsou všechno lasery? Ano! Ježíš, aha, já myslel, že právě si toho dotknout ne. Můžu. No dobrý, no. Oho, tak, teďka máme takovou zajímavou hudbu. Jak máš prostě projít tohle? To se... Teďko jde dotknout? Tak dobře, no. Teďka nevím, co jsi myslel, tam jsi šel jenom rovně a nesměl se dotknout těch vystouplejch bloků. Já myslel, že ani toho, co tam jako je, tak tím nosem, že se toho nesmím dotknout, už jsem z toho pemagor teda. No to se nedivím, jako tady jsou schody, jak můžete skákat, a bacha, jsou tam lasery. Dobrý. Tyko, tak teďka už je to jako těžký. No jak jsem říkal, je to už obtížné. Už je to obtížné, pravda. Ne. Tady máme mezipatro. Jen tak, no, tak já jsem na tom mezipatře chcípl. Jo, to jsem tě viděl, jak jsi spadnul. Můj nos nebyl asi dostatečně dlouhý. Čo to je na to? Takový kousek jenom se držím. To byla úplně jenom takováhle ta špička úplně. Ježišmarja, dívám se, že jsem si nesedřela svoji kůži na tom nose. Ježíš, musel jsem se zase dotknout toho laseru, já se to vykašlu. A mám tady obskakovačku, Vendo. Tady musíš už používat ten frňák. Dobrý, No, tak to bude docela zajímavé. Dobrý. Ty vogo, dobrý, mám to. Wow. Tak, jsem na checkpointu, tak frňák, dobrý. Takhle, frňák, dobrý. Ne, spadl jsem.
Ještě prosím dva skoky. Jako je to už náročný, je to už náročné velice. Ne, ještě poslední skok. Váště. Dobře, takže já nabízím, uděláme celou jednu tuhletu stage a pak na to kašlem. Už? Chceš? Jo, a kdyby lidi chtěli, tak dáme pokračování někdy v budoucnu. Dobrá, ale myslím, musíme teda... jako celou stage jako too difficult, jo? To jsem myslel. Jo, já myslel, že jenom tohle ten... Dobře. Ne, celý, Maki. Kdyby to je extrémně dlouhý ještě. Mami! Tak, já už jsem teďko dál. Jo! Nevím, jestli... Tady není checkpoint! Jak, jakože není? To si děláš prdel, ne. Já jsem spadl! Už jsem byl za třetím! Ty boku, ještě dvě. No tak jako, sorry. Teďka mám ani skáču podle mě nejhorší obličko, co jsem kdy hrála, nebo... Stage, nejtěžší, co jsem kdy hrála. To je spíš jako, ne že, by, že byste se báli, jako, že to nedáte, ale o ty nervy, že to nedáte, a zase budete muset od začátku. Tohle je pak jako na psychiku. No jako jo. Poslední dva skoky, Václav. Je to hrozný. Ty jsi spadla. Takže už na to nemáš nervy, co? Dám to ještě jednou. Jestli můžu ještě já jednou. Já jsem tu znova. Taky, já furt padám. Páče, jsem neskočil ani ten první skok. No tak to už se jako běž jako zahrabat. Tyko. Teďka spíš už jako ani nedutám. Já na to... Ne. Slyšel jste Redu, že chtěl dohrát tuhletu celou, celou jako obtížnost a teďka už ani nechce dohrát vlastně tuhletu stage? Pak, nikdy jsem mi takového neřekl. Tady končím. Pokud počkej, chcete... poslední challenge, já ještě furt jdu, jo? No, díka. Tak už nejdu. Pokud budete chtít pokračování z tohletoho nosatýho obíčka, kdy fakt jako je to na nervy už, tak hoďte, musíte mít extrémně hodně lajku, jo, jinak to nehraju. A uvidíme se možná příště, ale hlavně u jiného videa. Takže tak, mějte se krásně. Bole, jak je to dlouhý. Je to šílený, čus.